Takže vezmeme Nurse. Let's go play some Nurse. Hele, díky moc za to, že jste mi drželi palce, bohužel to nevyšlo, ale já věřím tomu, že se to brzo povede. Takže nezapomeňte sledovat můj YouTube kanál a třeba to tam brzo bude a vy budete vzpomínat na to, jak jste mi tady ze čtvrtka na pátek večer drželi palečky. Až v 7 se jde spát, no tak to se super posral. Ne? Hele, když se mi podaří dneska zabít aspoň 2 survíky, tak to bude mega úspěch. Tak jdeme na věc. Poslední hra tohoto večera, 1, 2, 3 survíky vidím, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Takže jeden z nich má distortion, jeden běží do basementu. Dobré Sable Ward, takže už mi tam jde kempit pěkně basement. Samozřejmě portnout do basementu nejde úplně vždy, protože ti to prostě nepustí přes ty textury, aby se ta potvora nebugla. Ono to dokonce je úplně někdo jiný. Or? Já to o čem mluvím. Dovnitř to normálně nejde, když to potřebujete. Když to nepotřebujete, ona tu paletu nedopadá, to mě se dá super nejvíc. Se mi tam vysmála, no. A my vidím survíka přes gearhead. Krásný, skoro hotový generátor. A dál. Jsi na ně moc dobrá holka. Je, ona má unbreakable, tak nic, to se tam pozvedej. Hej, to bylo close. Jednu jste mi ještě nezvedli, jo? Damn! Máme se zvedli. To je paráda, když nemusíš řešit nějaký palety, okna, zdi, vole, chujoviny. Tak prchaj pryč, kam jdete? Vraťte se! Jste zpátky! No. Takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. Ty byl jsem zrovna v tom, jeden je tady. Jo, samozřejmě, Megina Sprint Boost, easy. Já jsem to nečekal asi. Tak vůbec. Ty vole, ona byla... Děje se to, já jsem se tam nějak bugnul, mě to úplně poskočilo. Easy. No, na to, že byli všichni 4 mrtví, tak se ještě zaběháme trošku. No.
Gearhead mi tady prozradil nějakou paní. Tak. Ale většinou dělají sobíci, že chodí jakoby zpátečku, já jsem si to uvědomil, ale bohužel pozdě. Tak. Co Frejč mi prozradil, kam ježí? A ona má... Jí se nabil distortion, to je ta s tím distortionem. Takže najednou z ničeho nic přestala dělat z cashmarky. Jsem jí ztratil do piči. Ej, do prdele, dáme utíká. Gearhead mě nás, teda Gearhead. I'm on Gears mi prozradil, ale to bylo divný, nejdřív jakoby jsem neviděl, pak jsem ji viděl. Je tady. God damn it. Já jsem se nejdřív podívat, až pak teprve kopat gen. Čeho, tady máte zase nějakou party, ne? Poslyšte. Já myslel, že ta Jill Valentineová půjde kontra. Tyhle jsem úplně buglej v textuře. To je ta stejná paleta, děláte si prdel. Aha, ona utekla? Myslím, že běžela sem a ona běžela tam. A mě někdo běhá vzádu. To je to s tím Springburstem. Chodila ten přemet. What the fuck? Zničil jsem si skoržů, potel. Já jsem na ní ještě hodně hrával Nowhere to Hide. Takže pokud nechcete vložně jim brát stakáčky normálně přes Gearhead, tak Nowhere to Hide je celkem funny perk. Tak kopnete gen a pokud někdo poblíž, tak ho prostě mrtvej. Rozumím si. Jo, jinak opět se opakuju. Na transport používejte jenom jeden blink, ne dva. Oni se budou asi hrát na schovku už. Už nejsou tak namachrovaný jako předtím. Já jsem byl zase nahoře na tom, viděli jste to. Jsem byl v baru. To bylo dobrý. Vole, to mi úplně mi mutaj hlavu. A teď si mi trefil tak nějak bůčkem. Ok, whatever, beru to. Cepl mi Gearhead, takže nikoho někde vidím. Či kde? Ne, Gearhead jakože je aktivní, já myslel, že nikdo netrefil zkoušet. A tam někdo běžel, viděl jsem nějaký bílý blásky. To prava. Tady nám ten poslední gen celkem cvaká. Ale jako po dnešním dnu jako no mercy. Já mám pocit, že mi ta Jill Valentinová se snažila bonznout tu Sable Ward, ale nejsem si tím úplně jistý. Co myslíte? Myslíte, že se snažila jí prásknout, jakože třeba hraje špatně? Mám s ní týmovat? Co myslíte? Mám jí nechat žít tu Jill Valentinovou? Tady ne. Jo nebo ne? Ano nebo jo? My už nemyslíme, my už týme. Tohle, neslyším. Tohle odsud tam portnout prostě nejde, to je prostě hrozný. Už tam kurva nejde portnout, ty vole, to mě tak strašně irituje. Já to stávala Borici tu hraje DBD, no ty vole, píči. Hrál jsem asi 30 her Piginu. Tak jo, ladies and gentlemen, já jdu...
teda spát, bodůvka zavelila, řeklo se jde se chrnět, takže se jde spát, vy běžte taky spát, vy co jdete do práce, tak to máte blbý, že jo, Deny? Jinak čau, Dýny. A samozřejmě tety taky. Hele, ať vám to ráno utíká v práci, já se jdu lehnout, jsou 4 hodiny, za 2 hodiny přijde bodůvka. Bodůvka bude úplně potichu, mě nezbudila. Hele, mějte se krásně, dneska to bylo utrpení, ty killery. Hele, nehrajte takhle večer po půlnoci ty killery. To je fakt prostě samý survival with friends, samý hovna, samý prostě vysoký MMRka, ty vole survíci, co jsou schopni tě česovat jednu paletu hodinu, neuděláte s tím nic, vole, pokud nemáte, na to nemáte vložně perky. Jak tady bylo už zmíněno, lidi mají strašně rádi, koukají na člověka, který se trápí. Takže doufám, že jste si to náležitě užili. Tak jo, mějte se hezky, my jsme se neměli a už se nedorazili, hezký víkend a dobrou noc. Čau, čau.